Do kostela svatého Jana Křtitele v Hlučíně zavítali hudební výlety. V rámci hudebních výletů, které pořádá Svatovaclavský hudební festival, zavítalo klarinetové kvarteto k nám do Hlučína, právě tady do kostela Jana Křtitele. A my jsme si užili v této nádherné atmosféře a díky skvělým výkonům umělcům báječný koncert. Pozvání přijalo klarinetové kvarteto, které jednak prezentovalo hudební díla, ale také doprovázelo operního pěvce, solistu. Právě solista byl naprosto úžasný a opravdu tady bylo takové ticho, že by bylo slyšet spadnout špendlík a opravdu každý si vychutnával každý tón. S panem Igorem Fratišákem, respektive se tím Stadlerovým klarinetovým kvartetem, už zpíváme nějakých 10-12 let a už jsme s tím vlastně objeli plus minus celý Moravskoslezský kraj po všech kostelích, takže tak nějak už to tak vzniklo už někdy před možná i 13-14 lety. O koncert byl mezi občany města a okolí opět velký zájem, o čem svědčily zaplněné chrámové lavice. Já si myslím, že takový koncert vždycky přiláká řadu diváků a posluchačů a to se i ukázalo tím, že kostel byl opravdu plný. Tóny skladeb se nesly kostelem a přítomným hostům tak nabízely chvíle zastavení, duchovního odpočinku a rozjímání. Výběr skladeb nebyl náhodný. V rámci Svatováclavského festivalu si jej užívalo již mnoho posluchačů v mnoha městech a obcích. Samozřejmě tento koncert se konal za podpory města Hlučína, ale samozřejmě velké díky patří hlučínské farnosti a samozřejmě samotnému Svatováclavskému hudebnímu festivalu. Tento zážitek byl navíc umocněn samotným prostorem, neboť kostel, který se změnil na koncertní síň, má pro takové hudební prožitky zcela ojedinělou akustiku. Účinkující byli po skončení koncertu odměněni dlouhým potleskem, jakožto výrazem poděkování. Z Hlučína Rada Nadoležilová. Thank you.